ať už kvůli rodině nebo přátelům. Mladé z Josefova to ke kroji zkrátka táhne. U mnohých se jedná o rodinnou tradici, jiné láká atmosféra, tanec, zpěv a pospolitost. Toho všeho bylo dostatek také na letošních krojovaných hodech, kterým patřil třetí červencový víkend. Já už chodím v kroji tak cca 3 roky asi a baví mě vlastně na tom tohle to všechno. Jo. Já jdu v kroji už taky 3. rokem a co mě na tom baví, atmosféra, lidi, kamarádi, tady tento inteligent a já bych řekl, že člověk si to tady užije. Nedělní hody začínají požehnáním v kostele, nesmí chybět slavnostní průvod a zastávka u starosty a předání hodovního práva. Splnili jste všechno, malé vám stojí, zelené strachy staly, uklidili jste to, na prša jste nechali, já si myslím, že vám je můžu povolit. Hody budu! Mám k tomu daleko osobnější a internější vztah, protože můj syn je stárkem, ale nicméně tady ty hody chystám s mojí chasou už asi 12 let, takže téměř v ničem se to nemění, akorát v tom smyslu, že u nás večer bude daleko víc děcek na večeru. Josefovské hody se každoročně těší velkému zájmu jak z řad přespolních chas, tak hostů z širokého okolí. Víte, já jsem chodil kdysi v kroji také 7 let a pocházím z Mikulčic, tak jsem tady jezdil kdysi také jako šohá, jako přespolní a pro mě je to krásný návrat do těch vzpomínek a hlavně také mám radost z toho, že i dneska se lidi nádherně baví, protože folklor to je tradice, to jsou naše kořeny a jsme rádi, že je máme a musíme si toho vážit. Já mám ráda kroje obecně a Josefov velmi. Ty lidi i jsem je pozvala do Senátu, takže vystupovali s Dolními Bojanovicemi. To je prostě moje srdeční záležitost. Oni jsou srdeční, rozumí se randě a kroje a tradice mají rádi tak, jak já. Krojované hody jsou v Josefově záležitostí mladé chasy a s přípravou jim pomáhá také obec. Příprava je vždycky náročná, protože vůbec překecat kluky, aby vůbec něco dělali, tak to je na tom to asi nejtěžší, ale já si myslím, sice nám dneska trochu pršelo, ale jinak to bude fajn. Já jsem s našimi mladými jsem spokojen v tom smyslu, že vidím v nich velký potenciál, v tom smyslu, že jsou šikovní nejenom v tom chystání, ale i ve studiích anebo ve svých pracech. Takže a jsem tomu samozřejmě rád, protože a jsem tomu nejenom rád jako starosta, ale pravděpodobně i za jejich rodiče. Kolik je vás v chase letos? Letos šlo 11 kluků šlo letos a 10 holek. A očekáváte hodně přespolňáků? Doufáme teda, ale jako každoročně se jezdí hodně, takže myslíme, že jo. A kdo vám tady dneska hraje? Hraje nám dechová hudba Lanžočánka, ta nejlepší dechová hudba v okolí, na světě.